Odpolední slunce rozpalovalo asfalt Prahy, města známého svými historickými krásami, ale i sociálními kontrasty, které jsou stejně výrazné jako věže jeho chrámů. V luxusní čtvrti Vinohrady zaparkoval Eduard Novák své Porsche Cayenne na vyhrazeném místě před impozantní kancelářskou budovou, která byla sídlem jeho hotelového impéria, sítě Novák Royal Hotels. Ve svých 45 letech byl Eduard pro okolní svět stělesněním úspěchu. Pečlivě upravené prošedivělé vlasy, na míru šitý italský oblek a švýcarské hodinky, jejichž cena převyšovala roční plat mnoha jeho zaměstnanců. Zatímco dokončoval hovor a vstupoval do soukromého výtahu, ani nepozdravil liftboje, který ho úctivě oslovil. Dobré odpoledne, pane řediteli. Pro něj byli lidé jako tento zaměstnanec jen anonymními kolečky ve stroji, který vybudoval během 2 desetiletí nelítostné práce a absolutní oddanosti biznisu. Všechno zrušte, pokud tu dohodu neuzavřeme do 5. Je mi jedno, jestli potřebují čas na rozmyšlenou. Kdo přemýšlí, prohrává. Teď nebo nikdy, vyštěkl do telefonu, než vešel do své kanceláře v nejvyšším patře. Jednání se zahraničními investory, kteří měli zájem financovat expanzi jeho hotelové sítě do horských středisek, trvalo přes 3 hodiny. Eduard byl v jednání nesmlouvavý. Neustoupil ani o milimetr. Nakonec dosáhl přesně toho, co chtěl. Více kapitálu pro rozšíření svého impéria s menším podílem pro investory, než původně očekávali. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pánové, řekl s vypočítavým úsměvem, když podepisovali smlouvy. V jeho hlase nebyla skutečná radost, jen chlad člověka, který právě vyhrál další partii ve hře, na které skutečně záleželo, hromadění moci a majetku. Zatímco investoři odcházeli v doprovodu jeho asistentky, Eduard zůstal v zasedací místnosti a díval se na panoramatický výhled na Prahu. Tam dole se město rozprostíralo jako šachovnice, na které on pohyboval figurkami podle své vůle. Začínal od nuly, syn obchodníků ze střední třídy, kteří obětovali vše, aby mu zajistili vzdělání. Nyní byl majitelem jedné z největších nezávislých hotelových sítí v zemi, s hotely v 6 krajích. Rozvod před 3 lety ho nezasáhl. Jeho bývalá manželka Kristýna, unavená soutěžením z jeho posedlostí prací, odešla s polovinou jeho majetku, ale ani s kouskem jeho srdce. Eduard neměl děti, nikdy na ně neměl čas ani trpělivost. Nelitoval toho. Děti by byly jen rozptýlením na jeho cestě na vrchol. Sandro, zrušte mi večerní program. Jedu rovnou domů, oznámil asistentce přes interkom. Když sjížděl do garáže, kontroloval si notifikace na mobilu. Finanční trh reagoval na oznámení o expanzi jeho sítě dobře. Akcie společnosti jen za to odpoledne stouply o 3,5%. Další důvod k oslavě. O samotě ve svém luxusním penthouseu s výhledem na Vltavu. S lahví 18leté whisky. Porsche zabručelo, když otočil klíčkem. Za volantem toho německého stroje, který stál více než 5 milionů korun, se cítil neporazitelný. Zrychlil po magistrále a proplétal se mezi pomalejšími auty, jako by to byly jen pouhé překážky na jeho cestě. Když zastavil na semaforu na Vinohradské třídě, zesílil si podcast o ekonomice, který poslouchal. V tu chvíli si všiml lehkého zaklepání na okénko u spolujezdce. Podrážděně se podíval a uviděl malou holčičku, které nebylo víc než 8 let, jak drží malou kytici kopretin. Byla oblečená prostě, vybledlé tričko, džínové kraťasy a sandály. S podrážděným povzdechem Eduard pootevřel elektrické okénko. Co chceš? Zeptal se stroze. Kytičku, pane. Jen za 50 korun, odpověděla holčička s plachým, ale odhodlaným úsměvem. Jsou čerstvé, dnes ráno jsem je natrhala. Eduard se podíval na prostou kytici. Kopretiny byly pod spalujícím odpoledním sluncem, mírně zvadlé, dívka měla velké výrazné oči tmavě hnědé barvy a kudrnaté vlasy, stažené do 2 nerovných culíků. Její malé ruce držely květiny, jako by to byl vzácný poklad. Jdi pryč, holka. Nebudu plýtvat penězi na takové zvadlé kytky. Měla bys být ve škole. Místo, abys otravovala zaneprázdněné lidi, řekl Eduard ostře a začal zavírat okno. Ale než se okno úplně zavřelo, přerušil ho jasný hlas dívky. Máte pravdu, pane, měla bych být ve škole.
Ale moje maminka uklízí pokoje pro důležité lidi, jako jste vy, a stejně nevydělá dost. Ty kytičky nejsou zvadlé, pane. Jsou jen unavené, jako moje maminka, když přijde domů. Ale i tak jsou hezké a mohou někomu udělat radost. Něco v upřímnosti těch slov zasáhlo Eduarda jako rána pěstí. Několik vteřin na dívku zíral, neschopen odpovědi. Jejich pohledy se setkaly, v jejich očích nebyl žádný odsudek, jen moudrost, která se zdála u tak malého dítěte nemožná. Naskočila zelená. Auta za ním začala troubit. Eduard, stále ohromený, vytáhl 500korunovou bankovku a podal jí z okna. Vezmi si to. Drobné si nech, řekl téměř šeptem. Dívka se usmála a odhalila mezeru po vypadlém předním zubu. Děkuju, pane, ale kytička stojí jen 50 korun. Nemůžu si vzít tolik peněz, aniž bych vám vrátila zbytek. Eduarda ještě více zarazila poctivost dítěte. Než stačil naléhat, položila mu kytici Kopretin do auta, vzala si jen 50 korunu a zbytek mu vrátila. Jak se jmenuješ? Zeptal se Eduard a sám sebe překvapil náhlým zájmem. Julie, pane. Ale všichni mi říkají Julinka. Troubení zesílilo. Eduard se šlápl plyn a nechal malou Julinku za sebou, ale odvážel si s sebou něco, co nedokázal definovat. Nepokoj. Otázku bez odpovědi. Kopretiny na sedadle spolujezdce se na něj dívali jako tiší svědkové okamžiku, který, aniž by to ještě věděl, znamenal zlom v jeho životě. Té noci ve svém luxusním penthouseu nemohl Eduard spát. Slova té holčičky mu zněla v hlavě. Jsou jen unavené jako moje maminka, když přijde domů. Kolik matek jako ta Julinčina pracovalo v jeho hotelech? Kolik dětí prodávalo květiny na semaforech, zatímco on podepisoval milionové smlouvy? Poprvé po mnoha letech pocítil Eduard Novák něco víc než jen ctižádost, která ho vždy vedla. Cítil stud. Krátká hudební pauza, změna scény. Eduard se druhý den probudil s pocitem nepohodlí, jaký už léta nezažil. Květiny, které mu Julinka prodala, stály ve sklenici s vodou na nočním stolku. Ani si nepamatoval, že je tam dal. Kopretiny, které se včera zdály zvadlé, se přes noc vzpamatovaly a nyní hrdě vystavovaly své bílé okvětní lístky. Seděl na okraji postele a několik minut pozoroval ty prosté květiny. V jeho pokoji, vyzdobeném designovými kousky a drahými uměleckými díly, působila ta kytice za 50 korun nepatřičně, ale bylo v ní něco autentického, co veškerá sofistikovaná výzdoba kolem nedokázala napodobit. Během sprchování ve své dovezené sprše se 6 různými typy trysek nemohl Eduard dostat z hlavy tvář Julinky a její slova o matce, která uklízí pokoje pro důležité lidi. Zatímco se oblékal a vybíral si z desítek dokonale seřazených italských obleků ve své šatně, začala se mu v mysli formovat myšlenka. Sandro, dnes od vás budu potřebovat něco jiného, řekl své asistentce, jakmile dorazil do kanceláře. Chci kompletní seznam všech zaměstnankyň úklidové služby z našich 3 pražských hotelů. Zvláště těch, které pracují na noční směně. Nějaký problém s úklidovou četou, pane řediteli? Zeptala se Sandra, překvapená neobvyklým požadavkem. Ne, žádný problém, jen běžná kontrola, odpověděl a uhnul pohledem. Během dopoledne se Eduard snažil soustředit na schůzky a telekonference, ale jeho mysl se neustále vracela k holčičce ze semaforu. Kolem poledne vešla Sandra do jeho kanceláře se složkou. Tady je ten seznam, o který jste žádal. Celkem 47 zaměstnankyň, rozdělených do 3 směn ve 3 hotelech. 17 z nich pracuje na noční směně, mezi 10. večer a 6. ráno. Eduard kývnutím poděkoval a jakmile osaměl, otevřel složku. Pečlivě procházel každý záznam a hledal něco, co by mohlo jednu z těch žen spojit s malou Julinkou. Na 3. straně ho zaujalo jméno. Markéta Dvořáková, 38 let, svobodná matka s 8letou dcerou, pracuje 3 roky v hotelu Novák Royal na Václavském náměstí, nejluxusnějším v síti na noční směně. Přejel mu mráz po zádech. Mohla to být náhoda, ale něco mu říkalo, že našel Julinčinu matku. Četl dál. Markéta bydlí na sídlišti Jižní Město, jednom z největších panelákových sídlišť v Praze, ironicky jen pár kilometrů od luxusního centra, kde se nacházel hotel. Vydělávala 1,5 násobek minimální mzdy s příplatkem za noční. Eduard si rychle spočítal.
Po odečtení daní a nákladů na dopravu, kolik asi Markétě zbylo na živobytí pro sebe a dítě školního věku? Číslo, ke kterému dospěl, mu sevřelo hrdlo. Zvedl telefon a zavolal řediteli hotelu na Václavském náměstí. Pane Procházko, potřebuji od vás nějaké informace o jedné z uklízeček. Markéta Dvořáková. A chci v této věci absolutní diskrétnost. Ředitel, překvapený zájmem svého šéfa o obyčejnou pokojskou, potvrdil, že Markéta je jednou z nejlepších zaměstnankyň, nikdy nechybí. Vždy je přesná a často si bere přes časy, když některá z kolegyň nemůže. A víte něco o její dceři? Zeptal se Eduard a snažil se znít nenuceně. Julinka? Ano, to je rozkošná holčička. Občas jí Markéta musí vzít s sebou, když jí nemá kam dát, hlavně o školních prázdninách. Malá sedí tiše v místnosti pro personál. Kreslí si nebo si čte. Na svůj věk je neuvěřitelně vychovaná. Eduard poděkoval a zavěsil. Cítil směsici zmatených emocí. Na jedné straně potvrzení, že našel správnou rodinu. Na druhé straně zjištění, že dítě musí trávit noci v hotelové místnosti pro personál, protože jeho matka nemá jinou možnost. A to vše se dělo přímo pod jeho nosem, aniž by si toho kdy všiml nebo se o to zajímal. Zrušil odpolední schůzky a jel na jižní město. Zaparkoval své Porsche na okraji sídliště, čímž přitáhl zvědavé pohledy. Uvědomil si, že v panelákovém sídlišti nikdy předtím nebyl. Pocit nepatřičnosti byl obrovský, když procházel mezi vysokými panelovými domy a hledal adresu, kterou si zapsal. Prosté uniformní budovy tvořily živý labyrint. Děti pobíhaly a hrály si na hřištích, z některých oken zněla hudba, vzduchem se linula vůně domácího jídla. Byla tu jakási pospolitost, která kontrastovala se samotou jeho penthouseu. Když konečně našel Markétin vchod, zastavil se před ním, nejistý co dál. Byt byl v 7. patře. Co teď? S hlubokým nádechem zazvonil na zvonek. Ozvaly se lehké kroky. Dveře se pootevřely a v nich stála Julinka. Měla na sobě stejné džínové kraťasy jako včera, ale jiné, stejně vybledlé tričko. Její oči se rozšířily, když ho poznala. To je ten pán z toho hezkého auta, vykřikla s úsměvem, který jí rozářil tvář. Přišel jste si pro další kytičky? Dnešní jsem ještě nenatrhala. Eduardovi se sevřelo hrdlo. Jak vysvětlit svou přítomnost? Sám to přesně nevěděl. Vlastně jsem přišel za tvojí maminkou, podařilo se mu konečně říct. Julinky úsměv okamžitě zmizel a nahradil ho výraz obav. Maminka teď spí, pracuje v noci a přes den musí spát. Nemůžu ji budit. Eduard se cítil ještě hůř. Samozřejmě, že Markéta v tuto dobu spala a nabírala síly na další vyčerpávající noční směnu. Ne, to nemusíš, řekl spěšně. Přijdu jindy. Julinka si ho měřila chytrýma očima, mnohem dospělejšíma, než by odpovídalo jejímu věku. Vy jste majitel toho hotelu, že? Viděla jsem vaši fotku na nástěnce pro zaměstnance, když tam jsem s maminkou. Proč jste přišel? Upřímnost té otázky ho zaskočila. Jak vysvětlit něco, čemu sám úplně nerozuměl? Přišel jsem poděkovat za ty květiny. Když jsem je dal do vody, byly moc krásné. Julinka se znovu usmála, ale její oči si udržely tu pronikavou inteligenci, která ho znervózňovala. To jsem ráda, že se vám líbily. Kytičky jsou vždycky hezčí, když se o ně člověk dobře stará. Maminka říká, že s lidmi je to stejné. Eduard přikývl. Cítil se stále více nesvůj pod pohledem toho dítěte, které jakoby vidělo skrz jeho fasádu. Dnes nejsi ve škole? Zeptal se, aby změnil téma. Dnes je sobota, pane, odpověděla Julinka se smíchem, ale chodím každý den. A jsem ve 3. třídě a jsem nejlepší ze třídy. Paní učitelka říká, že jsem moc chytrá. Hrdost v jejím hlase byla hmatatelná. Eduard se usmál upřímně ohromen. A baví tě učení? Sám mokr, odpověděla Julinka a oči jí zářily. Chci být doktorka, až vyrostu. Pak se budu moct starat o maminku a ona už nebude muset pracovat v noci. Prostota a ušlechtilost toho dětského snu zasáhla Eduarda jako lavina. Zatímco on hromadil miliony jen pro potěšení z rostoucích čísel na svém bankovním účtu, toto dítě snilo o studiu, aby mohlo dát lepší život své matce. Jsem si jistý, že budeš vynikající lékařka, řekl s upřímností, která ho překvapila.
V tu chvíli se z bytu ozval ospalý hlas patron. Julinko, s kým to tam mluvíš, zlatíčko? Eduard stuhl. Nebyl připraven čelit Markétě. Co by jí řekl? Že se přišel podívat, jak žijí jeho nejpodřadnější zaměstnanci? Že ho slova jednoho dítěte přiměla zpochybnit celou jeho existenci? Raději půjdu, řekl spěšně a ustoupil. Prosím, neříkej mamince, že jsem tu byl. Já vrátím se jindy. Než mohla Julinka odpovědět, Eduard rychle se běhl po schodech, cítil se jako vetřelec. Jeho Porsche, zaparkované na okraji sídliště, teď působilo jako obscénní symbol nerovnosti. Celou cestu domů nemohl Eduard dostat z hlavy obraz malého panelákového bytu a holčičky, která snila o tom, že se stane lékařkou, aby si její matka mohla odpočinout. Opět krátká hudební pauza. V pondělí dorazil Eduard do kanceláře dříve než obvykle. Celou neděli strávil doma. Neklidný, neschopný najít potěšení v činnostech, které ho normálně rozptylovaly. Snažil se dívat na film ve svém soukromém kině, ale po 20 minutách to vzdal. Otevřel si láhev nejdražšího vína, ale chuť mu připadala mdlá. Dokonce i panoramatický výhled na Prahu, který mu obvykle naplňoval hruď pýchou, ho teď tiše obvinoval. Sandro, chci, abyste na dnešní večer domluvila neohlášenou návštěvu hotelu Royal, řekl asistentce, jakmile dorazila. Nikomu to neříkejte, ani řediteli. Přijedu kolem 11. Nikdy neděláte noční inspekce. Pane řediteli, poznamenala Sandra a zvedla obočí. Tak teď začnu, odvětil stroze a ukončil debatu. Během dne měl Eduard potíže se soustředit. Na schůzkách se přistihl, jak bloudí myšlenkami a ztrácí nit diskuse. Jeho poradci si vyměňovali znepokojené pohledy, nikdy neviděli svého šéfa tak roztržitého. Přesně v 11 večer vešel Eduard zadním vchodem do hotelu Royal, oblečený v jednoduchém oblečení místo svého tradičního obleku. Chtěl pozorovat chod hotelu, aniž by byl okamžitě poznán. Většina zaměstnanců noční směny ho nikdy osobně neviděla. Procházel tichými chodbami a díval se na detaily hotelu novýma očima. Luxusní apartmá, jejichž cena za noc činila desítky tisíc korun, uklízeli a připravovali lidé, kteří za měsíc vydělali méně, než host utratil za jedinou noc. Nakonec spatřil pokojskou tlačící vozík s čisticími prostředky. Byla to žena střední postavy, s kudrnatými vlasy staženými do drdolu, oblečená v tmavě modré uniformě s logem hotelu Novák. Vypadala vyčerpaně, ale pracovala metodicky, kontrolovala každý detail v pokojích. Eduard se tiše přiblížil. Dobrý večer, řekl a žena se leknutím otočila. Dobrý večer, pane. Mohu vám pomoci? Odpověděla zdvořile. Zblízka Eduard viděl podobu s Julinkou, stejné výrazné oči, stejná odhodlaná brada. Byla to bez pochyby Markéta. Jsem Eduard Novák, představil se a sledoval překvapení v očích pokojské. Dělám neohlášenou inspekci. Markéta se okamžitě narovnala, nervózní. Pane řediteli, omlouvám se, nepoznala jsem vás. Je s pokojí vše v pořádku? Udělala jsem něco špatně? Úzkost v jejím hlase způsobila, že se Eduard cítil ještě hůř. Ta žena se bála, že přijde o práci, která jí sotva stačila na zaplacení účtů. Ne, nic jste neudělala špatně. Naopak, slyšel jsem na vaši práci vynikající reference. Spěchal ji uklidnit. Vlastně bych s vámi rád na pár minut mluvil, pokud je to možné. Markéta vypadala zmateně, ale přikývla. Jistě, pane, ale musím do půlnoci dokončit tyto pokoje. S tím si nedělejte starosti, přerušil jí Eduard. Pojďme si dát kávu do restaurace. Pokoje počkají. Sešli společně do hotelové restaurace, v tuto hodinu prázdné. Eduard objednal kávu pro oba a všímaje si Markétina rozpačitého mlčení, se snažil navázat nezávaznou konverzaci. Jak dlouho pro nás pracujete, Markéto? 3 roky a 4 měsíce, pane řediteli, odpověděla pohotově, její ruce nervózně svíraly šálek. A líbí se vám ta práce? Tej otázka ji překvapila. Na to se jí nikdy nikdo neptal. Ano, pane. Je to dobrá práce. Pokojské v hotelu Novák jsou respektovány. Není to jako jinde. Zaváhala, pak dodala. Samozřejmě pracovní doba je náročná, ale chápu, že někdo musí uklízet i v noci. Eduard přikývl. Mezi řádky vnímal, co neřekla, že přijala noční směnu, protože byla pravděpodobně o něco lépe placená. Máte dceru, že?
Julinka, jestli se nepletu. Markéta nedokázala skrýt překvapení. Jak mohl majitel hotelové sítě znát jméno její dcery? Ano, Julinka. Je jí 8 let, odpověděla opatrně. Jak to víte, pane? Eduard zaváhal. Nemohl prostě říct, že byl u ní doma, ani že od její dcery koupil květiny. Nedávno jsme revidovali údaje o zaměstnancích. Kvůli novému benefitnímu programu, který zvažujeme, improvizoval, musí být těžké vychovávat dítě sama, když pracujete v noci. Markétina tvář se mírně uzavřela. V jejich očích se objevil náznak nedůvěry. Zvládáme to dobře, pane. Julinka je na svůj věk velmi zodpovědná. Jsem si jistý, že ano, odpověděl Eduard. Cítil se stále více nesvůj. A chodí do školy, že? Ano, dopoledne. Je nejlepší ze třídy, řekla Markéta. A krátký úsměv hrdosti rozářil její unavenou tvář. Chce být lékařka, víte? Vždycky jí říkám, že může být čím chce, pokud se bude pilně učit. Eduardovi se sevřelo hrdlo, když si vzpomněl na Julinčina slova o tom, že se stane lékařkou, aby se postarala o matku. A když pracujete v noci, kdo ji hlídá? Otázka byla příliš osobní a Markéta zaváhala, než odpověděla. Naše sousedka paní Věra ji pohlídá, než se ráno vrátím. O víkendech a svátcích, když se mi nepodaří nikoho sehnat, občas ji musím vzít s sebou. Vím, že se to nesmí, ale s tím si nedělejte starosti, přerušil jí Eduard. Vlastně přemýšlíme o vytvoření prostoru pro děti zaměstnanců noční směny přímo v hotelu. Bezpečného místa, kde by mohli spát nebo se učit, zatímco jejich rodiče pracují. Slova mu vyšla z úst, než si je stačil promyslet. Ten nápad ho právě napadl, ale když ho vyslovil nahlas, uvědomil si, že dává naprostý smysl. Markétiny oči se rozšířily. To by bylo úžasné, pane řediteli. Mnoho z nás má s dětmi během noční směny potíže. Rozhovor pokračoval ještě několik minut. Eduard se ptal na pracovní podmínky, plat, na potíže, kterým Markéta čelila. Každá odpověď byla jako zrcadlo nastavené před něj, odrážející realitu, která tu vždy byla, ale kterou se rozhodl nevidět. Když se loučili, Eduard se cítil podivně lehký a zároveň zatížený odpovědností, kterou si nikdy předtím nepřipustil. Děkuji za kávu, pane řediteli, řekla Markéta, stále zmatená projevenou pozorností. Musím se teď vrátit k pokojům. Jistě, a Markéto, Eduard zaváhal, pak pokračoval, máte úžasnou dceru. Musíte na ní být velmi hrdá. Tvář Pokojské se poprvé za celý rozhovor upřímně rozzářila. Je to poklad mého života, pane. Všechno, co dělám, dělám pro ní. Když Markéta odešla zpět ke své práci, Eduard zůstal ještě dlouho sedět. Její slova mu zněla v hlavě. Všechno, co dělám, dělám pro ní. A on? Pro koho nebo pro co tak tvrdě pracoval? Jaký byl smysl veškerého jeho bohatství, když neznamenalo nic víc než čísla na bankovním účtu? Cestou domů té noci se Eduard rozhodl. Následujícího rána si zavolal Sandru do kanceláře, jakmile dorazil. Chci, abyste na zítra svolala schůzku s celým personálním oddělením a představenstvem. A připravte kompletní zprávu o platech a benefitech zaměstnanců všech úrovní, zejména těch na nejnižších pozicích. Chci vědět, kolik platíme uklízečkám, údržbářům, kuchařům, všem. Sandra na něj zírala s neskrývaným překvapením. Mohu se zeptat na důvod tohoto náhlého zájmu, pane řediteli? Eduard se podíval z okna své kanceláře na město rozprostírající se pod ním. Řekněme, že mi někdo pomohl si uvědomit, že naše květiny jsou unavené, Sandro, a je na čase, abychom se o ně lépe postarali. Asistentka zmateně opustila kancelář, zatímco Eduard zvedl telefon a vytočil číslo ředitele nejlepší soukromé školy v Praze. Měl na práci ještě jednu důležitou věc. Další hudební předěl, atmosféra se stává napínavější. Zpráva o mimořádné schůzi svolané Eduardem Novákem se rozšířila chodbami společnosti jako požár. Manažeři spekulovali o důvodu, někteří se obávali propouštění, jiní sázeli na velkou akvizici. Nikdo však nemohl předvídat, co přijde. Následujícího rána byla zasedací místnost v nejvyšším patře plná. Všichni ředitelé, manažeři a personalisté napjatě čekali. Eduard vstoupil přesně v 9:00 a nesl si složku, kterou by mu normálně nesla asistentka. Okamžitě nastalo ticho. Dobré ráno všem, začal bez obvyklých okolků. Včera v noci jsem navštívil Hotel Royal.
Ne jako majitel, ale jako pozorovatel. A to, co jsem viděl, mě přimělo zpochybnit mnoho věcí o tom, jak tuto společnost vedeme. Manažeři si vyměnili zmatené pohledy. Tohle nebyl ten Eduard Novák, kterého znali, muž posedlý zisky a expanzí. Dostal jsem zprávy o našich mzdách, pokračoval a otevřel složku. Zjistil jsem, že máme zaměstnance, kteří pracují v nočních směnách, daleko od svých rodin, za plat, který sotva pokrývá jejich základní potřeby. Mezitím se naše prezidentská apartmá pronajímají za částky, které by si tito lidé nevydělali ani za několik měsíců. Finanční ředitel Richard Pokorný si nervózně odkašlal. Eduarde, pokud dovolíte, naše platy jsou v souladu s trhem. Vlastně platíme o 5% více, než je průměr v hotelnictví. A to stačí, přerušil ho Eduard s intenzitou, která všechny překvapila. O 5% více než částka, která je už tak nedostatečná? Kolik z vás se kdy pokusilo žít z minimální mzdy v Praze? Ticho bylo jedinou odpovědí. Nikdo v té místnosti nikdy takové situaci nečelil. Ode dneška zavádíme změny, oznámil Eduard a rozdal dokumenty, které připravoval celou noc. Za prvé, okamžité navýšení platů o 30% pro všechny zaměstnance, kteří vydělávají do trojnásobku minimální mzdy. Za druhé, vytvoření stipendijního programu pro děti zaměstnanců, pokrývající vše od základní školy po univerzitu. Za třetí, zřízení bezpečných dětských koutků ve všech hotelích pro děti zaměstnanců nočních směn. Místností se rozlehl šepot. Richard Pokorný vypadal, jako by se dusil. Eduarde, to vážně ovlivní naši bilanci. Akcionáři pochopí, že investujeme do našeho největšího aktiva. Do lidí, díky kterým tato společnost funguje, odpověděl Eduard s pevností, která nepřipouštěla diskuzi. A pokud nepochopí, jsem ochoten jejich akcie odkoupit. Mám na to dostatek prostředků. Schůze pokračovala další 2 hodiny. Během nichž Eduard podrobně vysvětlil každý aspekt navrhovaných změn. Na konci většina manažerů stále vypadala ohromeně, ale někteří už začínali chápat vizi, která za touto transformací stála. Ještě jedna věc, řekl Eduard, než skončil. Chci, abyste identifikovali všechny zaměstnance, kteří mají děti školního věku, zvláště ty s dětmi, které projevují akademický talent, ale nemají prostředky na jeho rozvoj. Chci individuální zprávy o každém z nich do konce týdne. Když odcházel ze zasedací místnosti, cítil se Eduard podivně lehký, jako by z jeho ramen spadla neviditelná tíha, kterou nosil léta. Poprvé od doby, co vybudoval své impérium, měl pocit, že používá svou moc k něčemu skutečně smysluplnému. Následujícího rána seděl ve své kanceláři a procházel první návrhy stipendijního programu, když vešla Sandra a tvářila se nesvá. Pane řediteli, ve vstupní hale je jistá situace. Jaká situace? Ptáš je tu Markéta Dvořáková, pokojská z Royalu. Vypadá dost rozrušeně a trvá na tom, že s vámi musí mluvit. Eduardovi se sevřel žaludek. Co se stalo? Okamžitě ji pošlete dál. O chvíli později vstoupila do jeho kanceláře Markéta. Měla zarudlé oči, jako by plakala, a v ruce pevně svírala obálku. Pane řediteli, omlouvám se, že jdu bez ohlášení, ale potřebuji pochopit, co se děje, řekla roztřeseným hlasem. Dnes ráno mi přišlo tohle. Pěstí tam konsekundikére. MQ podala mu obálku. Eduard už věděl, co to je. Oficiální dopis oznamující plné stipendium pro Julinku na pražském mezinárodním gymnáziu, nejprestižnější vzdělávací instituci v Praze. To je stipendium pro vaši dceru, Markéto, vysvětlil klidně. To gymnázium je... Já vím, co je to za školu, přerušila ho se směsí zmatku a nedůvěry. Tam chodí děti lidí, jako jste vy, ne děti pokojských. Proč moje dcera, proč my? Přímá otázka Eduarda zaskočila. Jak vysvětlit, že ho dojala slova dítěte prodávajícího květiny na semaforu? Jak říct, že Julinčina poctivost a moudrost změnili jeho pohled na svět více než léta prázdného luxusu? Zavádíme nový stipendijní program pro děti zaměstnanců, odpověděl a pečlivě volil slova. Julinka byla vybrána jako první kvůli svým vynikajícím známkám a akademickému potenciálu. Markéta nevypadala přesvědčeně. Ale jak jste věděl o jejich známkách? Jak jste věděl, že je dobrá studentka? A proč jste za mnou tu noc osobně přišel do hotelu? Otázky byly příliš přesné
Markétiny oči příliš inteligentní na to, aby přijali úhybné odpovědi. Eduard si uvědomil, že pravdu dlouho skrývat nemůže. Potkal jsem Julinku před pár dny, přiznal konečně. Prodávala květiny na semaforu na Vinohradské. Markétina tvář zbledla, pro boha. Slíbila mi, že s tím přestala. Zakázala jsem jí to. Říkala jsem, že je to nebezpečné. Ale ona trvá na tom, že chce pomáhat s výdaji. Markéto, vaše dcera nedělala nic špatného, spěchal Eduard. Vlastně to byla ona, kdo mi pomohl si uvědomit spoustu věcí, které jsem ignoroval. Způsob, jakým mluvila o vás, o vaší práci, přiměl mě zpochybnit typ společnosti, kterou jsem vybudoval. Poprvé se zdálo, že se na něj Markéta skutečně dívá, ne jako na mocného majitele hotelu, ale jako na obyčejného člověka. Koupil jste si od ní kytku? Ano, a vrátila mi přesně, i když jsem jí nabídl, ať si nechá zbytek. Na Markétině tváři se objevil malý úsměv hrdosti. To je celá ona. Vždycky říkám, že poctivost je důležitější než peníze. Vychovala jste ji velmi dobře, řekl Eduard upřímně. A já chci zajistit, aby měla všechny příležitosti splnit si svůj sen stát se lékařkou. Markéta stále vypadala váhavě, rozpolcená mezi nedůvěrou a nadějí na lepší budoucnost pro svou dceru. Nejsem zvyklá dostávat věci zadarmo, pane řediteli. Vždycky jsem tvrdě pracovala za všechno, co mám, i když je toho málo. To není charita, Markéto, odpověděl Eduard, chápaje hrdost ženy před sebou. Je to investice do budoucnosti. A není to jen pro Julinku. Restrukturalizujeme celou platovou a benefitní politiku společnosti. Od příštího měsíce dostanete výrazné navýšení platu, stejně jako všichni zaměstnanci ve vaší platové třídě. Markétiny oči se naplnily slzami, ale s důstojností je zadržela. Proč? Zeptala se prostě. Proč teď po tolika letech? Eduard se podíval z okna na město táhnoucí se k obzoru, protože mi někdo řekl, že květiny jsou hezčí, když se o ně člověk dobře stará. A pomohl mi pochopit, že to též platí i pro lidi. Markéta na něj dlouze hleděla, jako by se snažila rozluštit hádanku. To řekla Julinka, že? To je jí podobné. Eduard přikývl. Už nebylo co skrývat. Vaše dcera má moudrost, které mnoho dospělých, včetně mě, nikdy nedosáhlo, Markéto. Zaslouží si všechny příležitosti, které jí můžeme nabídnout. Poté, co Markéta odešla se slibem, že si s Julinkou o stipendiu promluví, zůstal Eduard ve své kanceláři a přemýšlel o transformaci, která teprve začínala. Ještě před týdnem bylo jeho největší starostí rozšířit hotelové impérium a zvětšit osobní majetek. Nyní se cítil zapojen do něčeho mnohem většího, využití své moci a zdrojů k tomu, aby skutečně změnil životy lidí. Zvedl telefon a zavolal Sandře. Domluvte na dnešní odpoledne schůzku s architekty. Chci probrat okamžité zavedení dětských koutků ve všech hotelích. A připravte tiskovou zprávu o změnách v platové politice. Zveřejníme ji hned zítra. Semínka změny byla zasazena. A Eduard se nemohl dočkat, až uvidí, jaké květy z nich vyrostou. Změna hudby, více dramatická, ale stále s nadějí. Zprávy o změnách v síti Novák Royal Hotels se rychle rozšířily trhem. Reakce byly smíšené. Někteří analytici chválili sociální a udržitelnou vizi společnosti a předpovídali dlouhodobě pozitivní dopady na image značky. Jiní, tradičnější, varovali před riziky pro cashflow a možnou nespokojeností akcionářů se snížením očekávaných dividend. Eduard seděl ve své kanceláři a analyzoval první ohlasy, když mu zazvonil telefon. Byl to Pavel Svoboda, jeho největší společník a dlouholetý přítel. Co to, sakra, děláš, Eduarde? Vyjel na něj Pavel, jakmile to zvedl. Právě jsem viděl tu zprávu o navyšování platů a tom stipendijním programu. Ty ses zbláznil? Eduard se zhluboka nadechl. Věděl, že narazí na odpor, zejména od Pavla, známého svým nekompromisně kapitalistickým pohledem. Dělám to, co jsem měl udělat už dávno, Pavle. Investuji do lidí, kteří každý den budují naši společnost. Investuješ? Pavel se suše zasmál. Vyhazuješ peníze oknem. Těch 30% navíc nás bude stát miliony ročně. Nemluvě o stipendiích, dětských koutcích. Udělal jsi z biznisu charitu. To není charita, to je spravedlnost, oponoval Eduard a sám sebe překvapil svou přesvědčeností. Naši zaměstnanci si zaslouží podílet se na úspěchu, který pomáhají tvořit.
Diskuse pokračovala v ostrém tónu téměř půl hodiny. Pavel hrozil prodejem svých akcií, podáním žaloby a dokonce i zahájením kampaně za odvolání Eduarda z funkce předsedy představenstva. Ale muž na druhé straně linky už nebyl ten samý Eduard Novák, který by se nechal zastrašit hrozbami pro své impérium. Dělej, co uznáš za vhodné, Pavle, řekl nakonec s klidem, který překvapil i jeho samotného. Pokud chceš své akcie prodat, sám je odkoupím. Ale tyto změny se uskuteční sans tvou podporou nebo bez ní. Když zavěsil, cítil se Eduard podivně nabitý energií. Konfrontace s Pavlem jen posílila jeho odhodlání. Věděl, že je na správné cestě, i když byla plná trní. V následujících týdnech, zatímco plány na restrukturalizaci postupovaly, si Eduard zvykl pravidelně navštěvovat hotel Royal během noční směny. Postupně poznával každého ze zaměstnanců jménem, naslouchal jejich příběhům, chápal jejich problémy. Vzdálenost, která ho dříve oddělovala od těchto lidí, se postupně rozpouštěla. Při jedné z těchto návštěv potkal Markétu na chodbě ve 3. patře. Vypadala odpočatěji méně vyčerpaně, od kdy vstoupilo v platnost navýšení platu. Dobrý večer, Markéto. Jak se má Julinka? Zvykla si už v nové škole. Tvá spokojské se rozzářila. Je nadšená, pane řediteli. Zpočátku byla trochu nesvá, víte, jak to je. Všechny ty děti z bohatých rodin. Ale ona byla vždycky odhodlaná. Po prvním týdnu už se hlásila na všechny otázky učitelů. Eduard se usmál. Představoval si malou Julinku, jak boří očekávání ve třídě plné privilegovaných dětí. To mě vůbec nepřekvapuje. Je výjimečná. Pane řediteli. Zaváhala Markéta, jako by hledala správná slova. Ptala se, jestli by vám mohla osobně poděkovat. Za to stipendium. Říkala jsem jí, že jste asi moc zaneprázdněný, ale moc rád bych ji viděl, přerušil ji Eduard pohotově. Vlastně mám pozvání. Příští týden otevíráme první dětský koutek tady v Royalu. Chtěl bych, abyste vy a Julinka byli čestnými hosty. Markétiny oči se zalily slzami. Vy jste se opravdu změnil, že? Řekla s upřímností, která byla možná jen proto, že jejich vztah se vyvinul za hranice pouhého vztahu zaměstnavatel-zaměstnanec. Eduard se na chvíli zamyslel. Řekněme, že mi někdo pomohl vidět to, co jsem měl vždycky před očima, ale odmítal jsem to vnímat. V den otevření dětského koutku byl Eduard nervózní, což se mu před důležitými firemními akcemi stávalo zřídka. Prostor pojmenovaný Květinový koutek byl navržen s maximální péčí. Pohodlné postele, studijní koutek s počítači, knihovna, hračky a kvalifikovaný personál, který dohlížel na děti, zatímco rodiče pracovali. Když dorazila Julinka ruku v ruce s Markétou, Eduard pocítil nevysvětlitelné sevření na hrudi. Dívka měla na sobě uniformu z gymnázia, tmavě modrou skládanou sukni, bílou košili, podkolenky a v tom formálním oblečení vypadala ještě menší. Ale její pohled zůstal stejný. Intenzivní, bystrý, plný moudrosti, která popírala její věk. Dobrý den, pane Nováku, pozdravila ho a podala mu ruku s formálností, která z ní dělala malou dospělou. Moc děkuji za stipendium. Hodně se učím, abych si tu příležitost zasloužila. Eduard stiskl její malou ruku dojatý zralostí tohoto dítěte. Jsem si tím jistý, Julinko, a prosím, říkej mi, Eduarde. Maminka říkala, že dospělým nemám tykat. Odpověděla vážně. To je nezdvořilé. Eduard si vyměnil pobavený pohled s Markétou, která pokrčila rameny, jako by říkala, já to říkala. Tvoje maminka má pravdu, Julinko. Úcta je velmi důležitá, ale někdy mezi přáteli můžeme udělat výjimku. A já bych moc rád byl tvůj přítel. Julinka vážně zvažovala návrh. Dobře, souhlasila nakonec, ale jen když se maminka nebude dívat. Všichni tři se zasmáli a počáteční napětí se rozplynulo. Eduard ukázal Julince celý prostor, který si s zvědavostí prohlížela. Její oči se rozzářily zejména u knihovny. Můžu si přečíst kteroukoliv z těchto knížek? Zeptala se ohromená množstvím svazků na barevných policích. Samozřejmě. Vlastně jsme jich spoustu vybírali s myšlenkou právě na tebe. Zatímco Julinka prozkoumávala knihy, Eduard a Markéta ji tiše pozorovali. Nikdy neměla k dispozici tolik knih, poznamenala Markéta pohnutým hlasem. Ve státní škole byla knihovna malá a nemohli jsme si dovolit kupovat mnoho knih, byly moc drahé.
Teď bude mít všechny knihy, které bude chtít, ujistil ji Eduard. A až tyhle přečte, koupíme další. Slavnostní otevření bylo jednoduché, ale významné. Eduard trval na tom, aby stuhu přestřihla Julinka, což symbolizovalo, že tento prostor existuje díky ní, i když to věděli jen on a Markéta. Po akci, když už hosté odešli, našel Eduard Julinku sedět samotnou u jednoho ze studijních stolků, ponořenou do knihy o vědě. Líbí se ti to tu? Zeptal se a posadil se vedle ní. Julinka zvedla oči od knihy. Je to tu nádherné. Všechny děti sem budou rády chodit, zatímco jejich maminky pracují. Eduard se usmál. Víš, Julinko, musím ti poděkovat. Mně poděkovat? Vypadala upřímně překvapeně. Za co? Protože jsi mě naučila něco velmi důležitého, když jsme se potkali na tom semaforu. Julinka zavřela knihu a věnovala Eduardovi plnou pozornost. Co jsem vás naučila? Já jen prodávala kytky. Připomněla si mi, že všichni lidé mají svou důstojnost, bez ohledu na to, jakou práci dělají nebo kolik mají peněz. Když si mluvila o své mamince, o těch unavených květinách, to se mě hluboce dotklo. Dívka se usmála, pochopila. Maminka vždycky říká, že se máme ke všem chovat s úctou, od popeláře po prezidenta. Každá práce je důležitá. Tvoje maminka je velmi moudrá žena, souhlasil Eduard. A ty si tu moudrost po ní zdědila. Opravdu si myslíte, že jednou můžu být doktorka? Zeptala se Julinka náhle nejistá, odhalujíc dítě za svou předčasnou zralostí. Jsem si naprosto jistý, odpověděl Eduard s přesvědčením. Jsi inteligentní, odhodlaná a máš obrovské srdce. Budeš mimořádná lékařka. Julinky oči se rozzářily. Budu se starat o lidi, kteří nemají peníze na drahé doktory. A taky se postarám o maminku. Pracuje tak tvrdě, že jí někdy bolí záda, ale nikdy si nestěžuje. Eduard znovu pocítil tu zvláštní emoci na hrudi, směs obdivu, něhy a nejasné lítosti nad všemi těmi lety, kdy ignoroval lidi jako Markéta a Julinka. Tvé srdce je jako zahrada plná krásných květin, Julinko. Nikdy nedovol, aby ti je někdo nechal zvadnout. Dívka vážně přikývla, jako by dostala důležitý úkol. Kytičky zvadnou, jen když nemají vodu a sluníčko. Lidé jsou stejní. Potřebují lásku a příležitosti, aby vyrostli silní. Eduard mlčel, znovu ohromen moudrostí tohoto dítěte. Bylo to, jako by Julinka ve své prostotě objevila pravdy, které on začal chápat až ve 45 letech. Ví tu chvíli, když sledoval Julinku, jak se vrací ke své knize o vědě, si byl Eduard jistý, že změny, které zahájil, teprve začínají. Květinový koutek byl jen prvním poupětem, které vykvetlo v zahradě, kterou hodlal pěstovat ještě dlouho. Navzdory odporu Pavla a dalších akcionářů, navzdory pesimistickým předpovědím finančních analytiků, Eduard věděl, že je na správné cestě, protože teď chápal, že úspěch se neměří jen čísly v účetních rozvahách, ale pozitivním dopadem, který může mít na životy lidí. A za to vděčil malé prodavačce květin, která měla odvahu říct pravdu mocnému muži na jednom obyčejném semaforu v Praze. Hudba graduje do emocionálního finále. Uplynulo 6 měsíců od zavedení změn v síti Novák Royal Hotels. Okamžitý finanční dopad byl přesně takový, jak předpovídali konzervativní analytici. 22% pokles čtvrtletních zisků a výrazné snížení dividend vyplácených akcionářům. Co však nikdo nečekal, bylo to, co následovalo. Transformace firemní kultury byla pozoruhodná. Absence klesla na minimum. Fluktuace zaměstnanců, která byla v hotelnictví vždy chronickým problémem, se snížila na méně než polovinu. Kvalita služeb se citelně zlepšila, což se odrazilo v hodnoceních hostů. A překvapivě se zvýšila i obsazenost hotelů, podpořená vlnou pozitivní publicity o sociální politice společnosti. Eduard seděl ve své kanceláři a analyzoval čísla za druhý kvartál po změnách, když vešla Sandra se znepokojeným výrazem. Pane řediteli, je tu Pavel Svoboda, bez ohlášení, a přivedl si právníky. Eduard si povzdechl. V posledních týdnech Pavel zintenzivnil svou kampaň proti nové politice firmy. Mobilizoval další menšinové akcionáře a hrozil, že případ přednese správní radě s obviněním ze špatného hospodaření a nezodpovědného nakládání s firemním majetkem. Pošlete je dál, Sandro. Pavel vrazil do kanceláře jako bouře, následován 2 muži v tmavých oblecích,
s objemnými kufříky. Jeho tvář, obvykle opálená od slunce na golfových hřištích, byla ještě červenější, což prozrazovalo jeho rozpoložení. Zašel si příliš daleko, Eduarde, vyjel bez pozdravu. Nejdřív navyšování platů, pak stipendia, teď tyhle nesmysly se stavbou jeslí v hotelích. Záměrně ničíš hodnotu této společnosti. Eduard si zachoval klid a ukázal návštěvníkům na židle. Tobě taky dobrý den, Pavle. Pokud mi dáš pár minut, ukážu ti čísla, která naznačují opak toho, co říkáš. Čísla? Pavel se hořce zasmál. Já mám čísla tady. Udeřil do kufříku, který držel jeden z právníků. Pokles zisku o 22%. Snížené dividendy. Provozní náklady vyšší o 18%. A to všechno proč? Abys měl dobrý pocit, aby ses objevil v časopisech jako dobrý podnikatel. Eduard se zhluboka nadechl. Tuto reakci očekával, ale přesto bylo těžké čelit nepřátelství muže, kterého léta považoval za přítele. Díváme se na různé horizonty, Pavle. Ty jsi fixovaný na minulé čtvrtletí. Já přemýšlím o příštích letech. A kdyby ses podíval za ta čísla, která jsi přinesl, viděl bys, že už sklízíme první plody. Nižší fluktuace, lepší hodnocení hostů, zvýšená obsazenost. Casey. Přerušil ho Pavel a udeřil do stolu. Ohrozil si investice nás všech kvůli nějakému záchvatu sociálního cítění. A co je nejhorší, ani ses neporadil s ostatními akcionáři. Jeden z právníků si odkašlal a ujal se slova s vypočítavě profesionálním hlasem. Pane Nováku, zastupujeme skupinu menšinových akcionářů v čele s panem Svobodou. Jsme zde, abychom vás formálně informovali, že správní radě bude předložen návrh na zpochybnění zákonnosti vašich nedávných rozhodnutí a požadavek na jejich okamžité zrušení pod hrozbou soudního návrhu na nucenou správu společnosti. Eduard si vzal dokumenty, které mu podali, a klidně je prolistoval. Hrozba byla vážná. Pokud by rada hlasovala proti němu, mohl by ztratit faktickou kontrolu nad společností, kterou vybudoval. Chápu vaše obavy, pánové, řekl nakonec a položil dokumenty na stůl. Ale žádám vás, abyste zvážili ještě několik faktorů, než budete v této věci pokračovat. Eduard zapnul monitor na stěně a prezentoval sérii grafů a projekcí připravených jeho finančním týmem. Jak vidíte, počáteční pokles zisků se již obrací. Produktivita se za poslední 3 měsíce zvýšila o 25%. Nyní máme frontu kvalifikovaných profesionálů, kteří u nás chtějí pracovat, což nám umožňuje vybírat si ty nejlepší. Naše pozitivní mediální přítomnost vzrostla o 300%, což generuje spontánní marketing v odhadované hodnotě milionů. A loajalita hostů se výrazně zvýšila. Právníci si vyměnili pohledy, zjevně ohromeni daty, ale Pavel se zdál být vůči jakýmkoliv argumentům imunní. Zmanipulovaná data, vykřikl. A i kdyby byla pravdivá, neospravedlňují riziko, které si podstoupil bez předchozí konzultace s akcionáři. Eduard si povzdechl. Pavle, jak dlouho jsme přátelé? 15 let? Už si mě viděl dělat riskantní rozhodnutí dříve. Vlastně si vždycky obdivoval mou odvahu v podnikání. To bylo něco jiného. Riskoval si, abys maximalizoval zisky, ne abys rozdával naše peníze na sociální projekty. Máš, a co když ti řeknu, že dělám přesně to samé? Maximalizuji dlouhodobé zisky? Buduji značku, kterou lidé obdivují a respektují? Vytvářím loajální a produktivní pracovní sílu? Není to to, o co jsme se vždycky snažili. Diskuse pokračovala více než hodinu. Právníci, kteří si uvědomili, že čísla předložená Eduardem jsou konzistentní, začali Pavlovi naznačovat, že by možná bylo moudřejší počkat ještě několik měsíců, než podniknou další kroky. Ale společník byl neoblomný. Tohle není jen o číslech, Eduarde, řekl nakonec a odhalil svou skutečnou obavu. Je to o precedentu, který vytváříš. Dnes jsou to hotely Novák. Zítra budou všechny společnosti pod tlakem, aby následovali tvůj příklad. Měníš pravidla hry. Eduard se usmál, konečně pochopil. A to tě tak děsí, že by jiné společnosti mohly následovat náš příklad? Že by mohli zjistit, že dobře se chovat k zaměstnancům může být dobré pro biznis? Pavel si upravil kravatu, viditelně nesvůj. Vždycky si byl idealista převlečený za obchodníka, Eduarde. Proto jsme se dostali až sem. Ale teď si překročil hranici. A já udělám všechno proto, abych ochránil svou investici a celý sektor.
Když Pavel a právníci odešli, Eduard zůstal ve své kanceláři a přemýšlel o blížící se bouři. Bitva ve správní radě bude tvrdá. Mohl by dokonce ztratit kontrolu nad společností. Ale překvapivě ho tato možnost neděsila tak, jak by ho děsila před několika měsíci. Zazvonil mu telefon. Byla to Sandra. Pane řediteli, Markéta Dvořáková je na lince 2. Zdá se to být naléhavé. Eduard okamžitě zvedl sluchátko, znepokojený. Markéto? Stalo se něco? Markétin hlas byl pohnutý, jako by plakala. Pane řediteli, omlouvám se, že ruším, ale Julinka s vámi moc chce mluvit. Je tady vedle mě. Můžu jí předat telefon? Zaujatý a stále znepokojený Eduard souhlasil. Z druhé strany se ozval známý dětský hlas. Pane Eduarde, musím vám říct něco důležitého. Nadšení v hlase dívky přimělo Eduarda se usmát a na chvíli zapomenout na své problémy. Co pak, Julinko? Vyhrála jsem první místo na školním vědeckém veletrhu. Měla jsem projekt o tom, jak rostliny rostou v různých podmínkách, jako ty kytičky, co jsem prodávala, pamatujete? Paní učitelka řekla, že tak dobrou prezentaci od nové žákyně ještě neviděla. Hrdost v Julinčině hlase byla nakažlivá a Eduard pocítil vlnu upřímné radosti. To je úžasné, Julinko. Gratuluji. Vždycky jsem věděl, že jsi skvělá. Paní ředitelka řekla, že můj projekt bude reprezentovat školu na krajské soutěži. A víte, co jsem řekla, když se mě ptali, kde jsem se toho tolik o kytičkách naučila? Co pak si řekla? Řekla jsem, že jsem se to naučila, když jsem prodávala kytky na semaforech, abych pomohla mamince. Řekla jsem, že jsem si tam všimla, že některé kytky vyrostou silné i ve špatných podmínkách, stejně jako někteří lidé. Eduardovi se sevřelo hrdlo. To je velmi hluboké, Julinko. A víte, co ještě? Řekla jsem, že jsem potkala jednoho důležitého člověka, který mi pomohl pochopit, že si všichni zasloužíme šanci vyrůst silní, jako dobře opečovávané květiny. Prostota a hloubka Julinčiných slov zasáhla Eduarda jako blesk z čistého nebe uprostřed bouře, které čelil. V tu chvíli s naprostou jistotou věděl, že bez ohledu na výsledek bitvy s Pavlem a ostatními akcionáři se vydal správnou cestou. Julinko, jsi neuvěřitelná, řekl pohnutým hlasem. Jsem na tebe moc hrdý. Děkuju, že jste ve mě věřil, pane Eduarde. Maminka říkala, že dřív jste byl jiný, vážnější a odtažitý. Říkala, že jste se změnil. Je to pravda? Eduard se zamyslel nad upřímnou otázkou. Ano, Julinko, změnil jsem se. Nebo spíš, někdo mi pomohl najít část sebe sama, která byla dlouho ztracená. Poté, co zavěsil, zůstal Eduard dlouho stát u okna a díval se na město. Rozhovor s Julinkou rozptýlil jeho pochybnosti a obnovil jeho odhodlání. Bouře, kterou Pavel přinášel, mohla být silná, ale teď věděl, že stojí za to jí čelit. Zavolal Sandru a začal připravovat strategii na zasedání správní rady. Bez ohledu na výsledek se Eduard Novák nevrátí zpět. Našel pro svůj život a podnikání vyšší smysl a to mělo větší cenu než všechny zisky světa. Té noci, než usnul, se znovu podíval na kopretiny na svém nočním stolku. Stále byly pevné a zářivé, jako tichá připomínka, že i v těch nejtěžších podmínkách může krása a síla vykvést, pokud se jim dostane náležité péče. Hudba se stává slavnostní a inspirativní. Hlavní sál v sídle hotelu Novák byl plný k prasknutí pro rozhodující zasedání správní rady. Na jedné straně Eduard a jeho příznivci, na druhé Pavel a skupina akcionářů nespokojených se změnami. Napětí ve vzduchu bylo hmatatelné. Předseda správní rady Karel Procházka, respektovaný 70letý podnikatel, který dlouho sledoval Eduardovu kariéru, se ujal slova Jsme zde, abychom posoudili formální námitku předloženou akcionářem Pavlem Svobodou a dalšími, kteří zpochybňují nedávná administrativní rozhodnutí přijatá výkonným předsedou Eduardem Novákem s tvrzením, že tato opatření ohrožují finanční zdraví společnosti a zájmy akcionářů. Pavel mluvil jako první, prezentoval grafy a projekce, zdůrazňující okamžité finanční ztráty vyplývající z nové politiky. Jeho argumenty byly technicky správné, ale zaměřovaly se výhradně na krátkodobé výsledky. Když přišla řada na Eduarda, všechny překvapil.
Místo protiútoku s čísly a statistikami požádal o svolení přivést do sálu několik lidí. Než přednesu svou formální obhajobu, chtěl bych, aby se rada seznámila s některými zaměstnanci, kterých se zavedené změny přímo dotkly. S neochotným svolením předsedy se otevřely dveře a do sálu vstoupilo asi 20 zaměstnanců, pokojské, kuchaři, recepční, portýři, všichni v uniformách sítě Novák. Mezi nimi byla i Markéta, držící za ruku Julinku v její bezchybné školní uniformě. Toto jsou některé z tváří, které stojí za čísly, o kterých diskutujeme, začal Eduard. Lidé, kteří věnují své životy tomu, aby naše hotely dokonale fungovaly. Lidé, jejichž tvrdá práce byla zřídka náležitě oceněna. Jeden po druhém se zaměstnanci krátce představili a podělili se o to, jak změny ovlivnily jejich životy. Kuchař vyprávěl, že si konečně mohl dovolit léky pro svou starou matku. Recepční uvedla, že si poprvé mohla zaplatit odborný kurz. Portýr se slzami v očích sdílel, že jeho syn s poruchami učení dostává díky vzdělávacímu programu speciální péči. Když přišla řada na Markétu, nesměle přistoupila stále držíc Julinku za ruku. Jmenuji se Markéta Dvořáková. Pracuji jako pokojská v hotelu Royal více než 3 roky. Jsem svobodná matka a vždy jsem se snažila dát své dceři to nejlepší. Před změnami, které zavedl pan ředitel, jsem pracovala v noci a musela jsem dceru nechávat u sousedů, nebo ji někdy dokonce tajně brát s sebou do hotelu. Dnes díky dětskému koutku zřízenému v hotelu může být v bezpečí, zatímco pracuji. A díky stipendijnímu programu studuje Julinka na jedné z nejlepších škol v Praze. Markéta se na chvíli odmlčela, viditelně dojatá, a pak pokračovala. Ale to není všechno. Díky navýšení platu už nemusím mít 2 zaměstnání. Mám čas být se svou dcerou, pomáhat jí s učením. A poprvé jsem si mohla pronajmout malý, ale důstojný byt mimo sídliště. Tyto změny nebyly jen o penězích, byly o důstojnosti a příležitosti. V sále zavládlo naprosté ticho. I Pavlovi spojenci se zdáli být dojatí svědectvími. V tu chvíli malá Julinka udělala krok vpřed a podívala se přímo na radu těma intenzivníma očima, které na Eduarda při prvním setkání tak zapůsobily. Můžu taky něco říct? Zeptala se s překvapivou jistotou. Předseda rady, viditelně pohnutý, přikývl. Jmenuji se Julinka, je mi 8 let. Než jsem potkala pana Eduarda, prodávala jsem po škole na semaforech kytičky, abych pomohla mamince. Jednou zastavil auto a já mu nabídla kopretiny. Řekl, že nechce zvadlé kytky a že bych měla být ve škole. Řekla jsem mu, že ty kytky nejsou zvadlé, jen unavené, jako moje maminka, když přijde z práce. Eduard sledoval tváře členů rady. Někteří uhýbali pohledem, zjevně nesví. Jiní naslouchali s upřímným zájmem. Moc tomu biznisu a penězům nerozumím, pokračovala Julinka s odzbrojující dětskou prostotou. Ale vím, že když se o kytičky dobře staráme, jsou hezčí a déle vydrží. Paní učitelka v mé nové škole vysvětlila, že se tomu říká investice. Dáváte vodu, slunce a hnojivo a za to rostlina vyroste silná a krásná. Julinka se podívala přímo na Pavla, který se zdál neschopný udržet pohled té dívky. Maminka říká, že pan Eduard dělá přesně tohle. Investuje do lidí, aby taky vyrostli silní a krásní. Na vědeckém veletrhu jsem se naučila, že rostliny, o které se staráme, kvetou krásněji a déle. Není lepší mít hodně krásných kytek po dlouhou dobu, než je všechny utrhnout najednou a pak nemít žádnou? Ticho, které následovalo, prolomil předseda rady, který si odkašlal, aby zakryl dojetí. Děkujeme, Julinko. Dala si nám lekci z managementu, kterou se člověk nenaučí ani na nejlepších obchodních školách. Poté, co zaměstnanci odešli, Eduard formálně přednesl svou obhajobu, nyní založenou na číslech a projekcích, které ukazovaly již probíhající zotavení finančních ukazatelů a pozitivní vyhlídky do blízké budoucnosti. Pánové, to, co děláme, není jen společensky odpovědné, je to ekonomicky udržitelné. Budujeme společnost, která nejen generuje zisky, ale vytváří skutečnou hodnotu pro všechny zúčastněné. Zaměstnance, zákazníky, akcionáře i komunitu. Hlasování bylo těsné, ale nakonec rada poměrem 7:5 hlasům rozhodla o zachování politik zavedených Eduardem
s podmínkou, že výsledky budou nadále čtvrtletně sledovány. Pavel, poražený, ale stále nesmířený, přistoupil po schůzi k Eduardovi. Tuhle bitvu si vyhrál pod pásovkou, použil si to dítě, aby zdojal radu. Ale nemysli si, že je konec. Eduard se na svého bývalého přítele podíval se směsí smutku a pochopení. To nebyla podpásovka, Pavle, byla to lekce. Stejná, jakou jsem dostal od té holčičky před pár měsíci. A kdybys byl ochotný naslouchat, možná by ses taky mohl něco naučit. Nepotřebuji lekce od dítěte z paneláku ani od podnikatele, který si začal hrát na Robina Hooda s penězi jiných. Odsekl Pavel a naštvaně odešel. Eduard ho sledoval s lítostí, ale bez výčitek. Věděl, že si vybral správnou cestu, i když to znamenalo ztrátu starých spojenectví. Uplynuly 3 roky od toho rozhodujícího zasedání. Proti všem pesimistickým předpovědím hotely Novák nejenže obnovili své finanční zdraví, ale rozšířili svou činnost do dalších 3 zemí. Obchodní model, který upřednostňoval blaho zaměstnanců a společenskou odpovědnost, se stal vzorem v oboru a Eduard byl často zván, aby sdílel své zkušenosti na podnikatelských konferencích. Program Květinový koutek, původně zavedený pouze v hotelích sítě, se přeměnil v nezávislou nadaci, která poskytovala vzdělávací a profesní podporu dětem pracovníků v hotelnictví po celé zemi. Tisíce dětí z toho měli prospěch a první ročník stipendistů se již připravoval na vstup na univerzity. Toho slunečného nedělního odpoledne jel Eduard svým autem, nyní již skromnějším modelem, do Stromovky, kde se konala oslava 3. výročí nadace Květinový koutek. Po příjezdu ho přivítali desítky usměvavých dětí a jejich rodičů, z nichž mnozí byli zaměstnanci hotelů. Uprostřed trávníku bylo postaveno jednoduché pódium. Eduard vystoupil, aby pronesl projev, ale než mohl začít, překvapila ho Julinka, nyní 11letá, která přišla s kyticí kopretin. Ty jsou pro vás, řekla a podala mu květiny, speciálně natrhané pro tuto příležitost. Eduard přijal kytici hluboce dojatý. Jsou nádherné, Julinko, ani trochu unavené, zažertoval s odkazem na jejich první setkání. To proto, že se o ně dobře starali, odpověděla s úsměvem, který teď zdobila rovnátka. Stejně jako o všechny děti tady. U mikrofonu Eduard krátce sdílel příběh, který změnil jeho život a životy mnoha dalších lidí. Před 3 lety mě malá prodavačka květin naučila lekci, kterou mě všechny obchodní školy světa naučit nedokázaly. Že skutečná hodnota není v dividendách, které vyplácíme akcionářům, ale v životech, kterých se dotýkáme a pozitivně je měníme. Že společnost není jen stroj na generování zisku, ale živý organismus, který může a měl by přispívat k lepšímu světu. Při pohledu do publika viděl Eduard nejrůznější tváře, zaměstnance svých hotelů, děti se stipendiem, učitele a dokonce i několik akcionářů, kteří se zpočátku změnám bránili, ale nyní uznávali jejich hodnotu. Nadace Květinový koutek se zrodila z náhodného setkání na semaforu v Praze. Zrodila se, protože jedno dítě mělo odvahu říct pravdu dospělému, který zapomněl, jak se na svět dívat jasně. A dnes neslavíme jen 3 roky práce, ale živý důkaz toho, že podnikání lze vést s lidskostí a přesto prosperovat. Po akci, když pomáhal sklízet stoly a židle spolu s ostatními dobrovolníky, si Eduard všiml Markéty, jak si povídá s elegantní dámou, která mu byla povědomá. Eduarde, pamatuješ si na mou bývalou manželku Kristýnu? Ozval se za ním hlas. Eduard se otočil, překvapen, že vidí Pavla, kterého neviděl téměř 2 roky, od té doby, co prodal své akcie a úplně se ze společnosti stáhl. Pavle? Nečekal jsem tě tu. Bývalý společník vypadal jinak. Uvolněněji, bez dřívějšího agresivního postoje. Kristýna je v nadaci dobrovolnicí už 6 měsíců. To ona trvala na tom, abych dnes přišel, vysvětlil s rozpačitým úsměvem. Myslím, že mi chtěla ukázat, co si vlastně dělal. Oba muži kráčeli vedle sebe a pozorovali děti hrající si v parku. Měl si pravdu, Eduarde, přiznal Pavel konečně. Byl jsem tak zaměřený na čísla, že jsem neviděl celkový obraz. To, co si tady vybudoval, je mimořádné. To jsem nevybudoval já, opravil ho Eduard jemně. To všichni tito lidé společně. Já jsem jen vytvořil prostor, aby se to mohlo stát.
Pavel chvíli pozoroval děti, pak se zeptal, která z nich je ta slavná Julinka? Ta s kytičkami? Eduard ukázal na dívku, která teď pomáhala menším dětem s malováním. Pořád chce být lékařka? Víc než kdy jindy. A jsem si jistý, že se jí to podaří. Pavel zamyšleně přikývl. Víš, zvažuji, že do společnosti znovu zainvestuji. Ne kvůli penězům, ale řekněme, že chci být poprvé v životě součástí něčeho smysluplného. Eduard se usmál a podal starému příteli ruku. Budeš vítán. V naší zahradě je vždycky místo pro další květiny. Té noci, cestou domů, zastavil Eduard na stejném semaforu, kde to všechno začalo. Na okamžik téměř viděl malou Julinku před 3 lety, jak mu nabízí své unavené kopretiny. To náhodné setkání spustilo proměnu, která dalece přesáhla jednu firmu nebo jednu nadaci. Proměnilo srdce, počínaje tím jeho. Eduard se podíval na kytici kopretin na sedadle spolujezdce. Ty samé prosté květiny, které kdysi považoval za nehodné své pozornosti. Nyní představovaly vše, co bylo v jeho životě nejcennější. Schopnost vidět krásu tam, kde jiní viděli jen bezvýznamnost, a rozpoznat hodnotu tam, kde jiní viděli jen náklady. Naskočila zelená a Eduard pokračoval v jízdě, nejen v pražském provozu, ale na cestě, kterou na tomto místě začal, když ho jedno dítě naučilo, že i unavené květiny jsou krásné a mohou někomu udělat radost, stejně jako lidé, kteří dostanou příležitost, mohou rozkvést a proměnit svět kolem sebe. Konec příběhu. Outro pro YouTube, klidná, pozitivní hudba. Vážení posluchači, doufáme, že se vás příběh Eduarda a Julinky dotkl stejně jako nás. Chcete-li pokračovat v této cestě emocí a zamyšlení, připravili jsme pro vás speciální playlist s podobně inspirativními příběhy. Najdete ho zde kliknutím vlevo. Pokud se vám tento příběh o tom, jak malá setkání mohou změnit životy, líbil, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a dát videu palec nahoru. Každý den přinášíme jedinečné příběhy, které zkoumají složitost života a sílu lidských spojení. Podělte se s námi v komentářích, jestli i vám někdy náhodné setkání změnilo směr života, nebo jestli vás nějaké dítě naučilo cennou lekci. Těšíme se na vaše příběhy a pokračování této konverzace. Uvidíme se příště u dalších příběhů, které zahřejí u srdce a přimějí nás věřit v lepší svět.